Plzni těžce poškozené mnoha nálety spojeneckých leteckých svazů bylo na konci dubna ve směru od Tachova slyšet dunění blížící se fronty. Na většině míst se už nepracovalo a doprava byla zcela ochromena. Poloprázdnými ulicemi projížděla jen německá vojenská auta, dopravující potřebný materiál bojujícím armádám na západě. 1. května večer kolovaly plzní zprávy o tom, že Hitler v Berlíně padl. Většina lidí tomu ale nevěřila. V dalších dnech panoval ve městě zvláštní napjatý klid. Na úředních německých budovách visely nacistické vlajky na půlžerdi a lidé měli obavy ze všemocného gestapa. Mluvilo se o zatýkání a hledání zbraní pobytech. Ozbrojené vystoupení proti nacistické nadvládě bylo v protektorátu určeno na 7. května, ale situace se nakonec vyvíjela úplně jinak. V Praze už 4. května na některých místech mizely první německé firemní štíty. Byly strhávány dvojazyčné orientační tabule, lidé ničili nacistické vlajky a po šesti letech zavlály československé prapory. V Plzni byla obdobná situace. V noci ze 4. na 5. května se na policijní stanici ve Veleslavinově ulici schromáždilo několik policijních důstojníků, aby vyslychli hlášení strážmistra Daňka, který všechny i hned po návratu z Prahy informoval o tamní dramatické situaci. K ránu se policisté rozešli na základě instrukcí do ulic, aby pozorovali situaci a informovali Plzeňany. Dělníky, kteří se kolem páté raní sjížděli na kolech do práce, policisté vraceli s tím, že začal převrat. Pražský rozhlas zahájil své vysílání pověstnou větou. Je zech z hodin. A to okamžiku se vysílá téměř výhradně česky. Raní zprávou sobotního dne byla informace o začernění tabule Policaj prezidium v Kopeckého sadech. Ve vnitřním městě docházelo po ránu ke strhávání německých firmních štítů. Civilisté začali napadat osamělé Němce a útočit na německé obchody. Stále více lidí mělo na svých kabátech československé trikolory. Policejní hlídka z Roudné jako první odzbrojila před Saským mostem malý německý nákladní automobil s vojenskou posádkou, a získala tak osm pušek se střelivem. Kolem deváté hodiny se šířily nepravdivé zprávy, že americké jednotky jsou už v blízkosti Plzně a jejich tankový útok bude oznámen opakovaným houkáním sirén. Pod Záhorskem se skupině povstalců dobrovolně vzdala posádka 50 mužů protiletecké baterie. Na Saské mostě byl za nevyjasněných okolností zastřelen civilista. Podezřelý nadporučík SS byl po zadržení později propuštěn zpět do kasáren, když se dokázalo, že ke střelbě došlo z jedoucího německého nákladního auta. Četnické stanice z kraje hlásily podobné zprávy. Strhávání německých nápisů a firemních štítů. První pokusy o osvobození. Na budově kavárny Slávie a věži kostela svatého Bartolomě zavláli po šesti letech československé státní vlajky. Před radnicí se utvořil dav několika stovek lidí, kteří zpívali československou hymnu a později pochodovali ulicemi. Po okolo jedoucích nákladních německých autech házeli rozhořčení povstalci kamení. Další skupina lidí zautočila na náměstí republiky na nenáviděnou obrovskou propagační tabuli s nápisem Führer Befehl, wir folgen. Poté, co byl monument zapálen, několik německých vojáků zahájilo střelbu do přihlížejících plzeňanů. Byli první ranění. Na Klatovské třídě se pokusila revoluční hlídka s malým nákladním automobilem a československou státní vlajkou projet násilím kolem ozbrojené německé stráže před budovou komandatury. Německý voják auto i s posádkou chladnokrevně odpálil pancéřovou pěstí. Na místě zahynuli tři lidé, další byli zraněni. Po tomto tragickém incidentu oblehl rozvášněný dav vchod komandatury a napjatou situaci musel řešit sám vojenský velitel Plzně von Majevsky. Uklidnění nepřineslo ani jeho nervózní vystoupení před vraty uprostřed Plzeňanů. Mezitím skupina civilistů vnikla na radnici a po mnoha zmacích došlo v 10 hodin 45 minut k převzetí moci revolučními silami. Vrchní starosta S.A. Sturmfie, dr. Walter Sturm, se svým zástupcem Wildem byli nuceni odevzdat svůj úřad. Do těla revolučního národního výboru se postavil Jindra Krejčík. Bylo nutné i hned začít jednat s vojenským velením, aby se zabránilo krve prolití v ulicích. Sám vyděšený šturm se nabídl, že zprostředkuje jednání s německým velením brané moci. Po dvouhodinovém jednání na německé komandatuře na Klatovské třídě, kde zástupce Národního výboru doktora Karla Křepínského přijal zrušený vojenský velitel Plzny generál Georg von Majewski, byl v dusné atmosféře dohodnut další postup. Obě strany se přeli o to, kdo je pánem města – Přepínský byl popoledně propuštěn pod podmínkou, že dojde k dalšímu jednání s konkrétními závěry. Velký význam pro průběh a informovanost při povstání mělo ranní obsazení vysílače prohlášení letových zpráv na soutoku řeky Radbůzy a Amže. Skupina českých policistů včas zabránila vyhození vysílačky do povětří, když zajala oddíl německého velitele Kleinerta. Podařilo se zajistit i důležité příchody k vysílači a dálkový kabel na Prahu. Ve minut se ozvala v éteru zpráva. Hovoří Plzeň. Svobodná Plzeň hovoří. Voláme vás, občané města Plzně a celých západních Čech. Oznamujeme vám, že jsme se zbavili nadvlády Němců a jsme svobodní. Situace byla napjatá a obsah hlášení měl obrovský význam pro další vývoj událostí. V kasárnách čekalo na další rozkazy 7000 vojáků Wehrmachtu. Kolem Plzně byly z východu a jihu hlášeny pohyby šarnerových divizí. Co mohli udělat příslušníci SS s fanatizovaní členové Volkssturmu, německého četnictva a konečně Hitlerjugend, nemohl nikdo předpokládat. Bylo přerušeno telefonické spojení s německým velením. V ulicích se pohybovaly neorganizované skupiny civilistů. Docházelo k dalším provokacím a odzbrojování německých vojáků. Na dlažbě ulic leželi mrtví. U velkého divadla byli zastřeleni dva civilisté a popolední byl zákeřně z oken 35. kasáren zastřelen četnický podstráž mistr Strádal. Napětí stoupalo s každou minutou. Ve smutně proslulé budově plzeňského gestapa na nábřeží se ukrývalo několik desítek jeho příslušníků. Jejich šéf Fischer dostal instrukce od generála Majevského, z budovy měl být zbudován důležitý opěrný bod, který měl být hájen až do posledního muže. Revoluční síly disponovaly silou asi 600 ozbrojených povstalců a důležitými oddíly ozbrojené české policie. Ale stále chyběly další zbraně a munice. Ve městě byly rozmístěny mnohdy neozbrojené hlídky a v okolí Plzně docházelo k odzbrojování německých posádek protiletadlového dělostřelectva, což se neobešlo bez konfliktů a střelby. Například u ústředního hřbitova vojáci své stanoviště flaků s kulometným hnízdem vyhodili krátce po 14. hodině do povětří a prchli. Oddíly povstalců vnikly do několika vojenských objektů a skladišť, aby získali tolik potřebné zbraně. Tak se stalo například na Bručné, v Černicích nebo u Světovaru. O 16. hodině došlo na německé komandatuře k dalšímu jednání už tříčlené delegace Národního výboru ve složení dr. Hrbek, dr. Křepínský a kapitán Šašek. Před večerem bylo dohodnuto křehké příměří. Hlavními podmínkami von Majevského bylo, že bezpečnost jeho vojska nebude ohrožena. Budou vráceny ukořistěné zbraně a německým civilistům budou uvolněny výpadové cesty do sudet. Jedině tehdy německá strana předá civilní zprávu Národnímu výboru. Česká strana naopak lživě tvrdila, že je ve spojení s Eisenhowerovým štábem a že disponuje silou 20 tisíc ozbrojených členů Národní stráže a revolučních gard. Po více než dvou hodinách se obě strany rozešly. Vedení povstání začalo hrát velkou hru na čas. Mezitím výjížděly z Plzně spojky se žádostmi o okamžitou pomoc k předsunutým jednotkám americké armády ve směru na Domažlice, Klatovy a Tachov. Někteří odvážlivci za toto hrdinství zaplatili svým životem nebo byli přivezeni zpět ranění. Úspěch se nakonec dostavil ve směru od Tachova, kde operovaly tankové průzkumy 16. obrněné divize. Vedení povstání byl přislíben radní postup na Plzeň. K večeru začala německá strana posilovat své pozice. Druhý den měl zvrátit celou situaci. Pod pláštěm hluboké, sichravé noci byl obsazen odlochodí na prostor kolem Saského mostu. Od Slovan postupoval další jednotky až k čáře hlavního vlakového nádraží. V noci se němečtí vojáci přiblížili po klatovské třídě k divadlu a gestapáci obsadili vilu před měšťanským pivovarem. Bylo napadeno stanoviště vysílačky. V okolí Kozolub se pohybovalo větší množství nacistických tankových jednotek. Zkušené oddíly SS se nenechali zaskočit novou situací a už v podvečer utvořili v centru města několik kulometních hnízd. Jedno z nich přímo před budovou hlavní pošty. Tu Němci nečekaně obsadili. Plzeň se připravovala na neklidnou noc. Na radnici vládla stísněná nálada. Nikdo z vedení postání netušil, co přinese další den. Vysílač přerušil své vysílání. Z rozhlasu jen zoufale volala o pomoc bojující Praha. Netrpělivý von Majersky urgoval telefonicky radnici a začal vyhrožovat tvrdou odvetou. Hra na čas a kličkování Národního výboru skončila. Za svítání oznámil Londýn, že od západu začala americká armáda mohutný postup ve směru na Plzeň. Za hodinu byly hlášeny kolony tanků u Stříbra. Naštěstí bylo potvrzeno, že jsou to američané. Kolem sedmé hodiny raní telefonoval Majevsky na radnici naposledy. Jeho požadavek jednat s americkým velitelem pod hrozbou okamžitého zahájení boje byl po telefonu odražen s tím, že tanky jsou na předměstí Plzně a že už není o čem jednat. Německému velení zbývala jen kapitulace. Během povstání v Plzni zahynulo 18 bojovníků a téměř 50 jich bylo zraněno.